Dobrého podvečera přeji všem posluchačům Svobodného rádia. Všichni víte, že když slyšíte můj hlas, je úterý. A pokud jste se ještě nezvykli na úterý, tak jako já, a máte pátek, nic si z toho nedělejte. Co vám můžu slíbit je, že když slyšíte můj hlas, víte, že vás čeká hodina se mnou a s aktuálním děním ze světa kolem nás. Takže se pohodlně usaďte s šálkem nebo sklenkou dobrého pití, vyhoďte kopítka nahoru a jdeme na to. Od mikrofonu Svobodného rádia vás zdraví Katarína Benke. Tak přátelé, máme tady 1. října. Když jsem přemýšlela nad dnešními tématy, nebylo mi dobře ani po stránce psychické, ale ani po té fyzické, protože mám ke svým zdravotním problémům ještě covid. Takže jsem nyní v izolaci. Naštěstí to nejhorší, co je v ty první dny tohoto onemocnění, mám za sebou. Musím teda říct, že to vůbec nebylo příjemné. Tak prosím, omluvte mé funění, frkání a možná i smrkání. A protože jsem musela trávit hodiny na lůžku, můj mozek zaměstnaly myšlenky a úvahy právě o tomto světě kolem nás, o tom, co se děje s námi jako s lidmi a kde je to lidství, o kterém jsem si donedávna myslela, že musí být v každém z nás. Jenomže z hořkosti na jazyku vám musím, přátelé, říct, že je to omyl. Z poloviny společnosti se lidskost vytratila. Vytratila se úcta, pokora i dobré chování. Já s hrůzou zjišťuji, že se to netýká pouze cizích lidí, tedy jako mezi dvěma cizími lidmi. Je to ještě horší. Ale pokud se ta lidskost vytratila z lidí, respektive i z těch lidí, v kterých koluje stejná krev, mě nutí zamyslet se nad tím, vlastně, kdy se to stalo, kdy to všechno začalo. A potom mě to přivádí na otázku, jak to může skončit. Ano, je mi pouhých 36 let, ale i těch 36 let mi stačí na uvědomění toho, co je napsáno v první knize světa. A to je cti otce svého i matku svou. A já bych si dovolila pokračovat dál, neboť oni mi dali život, vzdělání a mnohdy obětovali svůj život a kariéru, aby ten tvůj šťastný byl. Proto si myslím, že by mělo být úplně automatické, že když rodiče zestárnou a potřebují pomoc dětí, že automaticky se o ně děti postarají. Ale já jsem naprostém šoku. Naprostém šoku z toho, když slýchám od lidí, od svých známých a i od cizích lidí, kteří jsou už buď invalidní, nebo prostě už jen došli do pokročilého věku a jsou nemocní. Jak se k ním chovají jejich vlastní děti? Že jim je vyčítáno naprosto vše. Nedají jim najíst, jsou na ně zlí. A dokonce, že jim ani sanitku nepřivolají, když oni prosí. A já se ptám, co je to za zrůdné chování.
Co je to za zrůdné nelidské chování, když není úcta k rodičům? Co je to za svět, ve kterým se jasně dává najevo, že stáří je pro naši společnost nežádoucí a abychom jim ulehčili, namítneme jim i kvalitní lék, a to na všechny trable jménem eutanázie. Pro ně je to známka toho, jak se váží důchodců. Ukázka toho, jak my si vážíme lidí, kteří vybudovali to, co máme. Vlastně nemáme, protože za těch 35 let jsme o vše přišli. A co je horší, přišli jsme i o svoji důstojnost. Protože takto se totiž nechovají ani zvířata. Protože takové chování je proti přírodě. Ani ta zvířata, která nemají takovou kapacitu mozku, jako máme my, vědí, jak se mají chovat ke svým mláďatům a ke své smečce. Ale to není chyba těch starých lidí. To není chyba, že jsou staří. Ne. To se jim jenom ta společnost snaží namluvit, že oni jsou ty viníci. Je to chyba především naše, že jsme připustili takové chování k lidem, kteří nám dali život. Za co si to zasloužili? Oni jsou stejně tak bezmocní jako malé děti. Oni už dali tomuto státu vše, co mohli. A museli. Ne jako dnes, že je každý na úřadě práce. To dříve neexistovalo, dříve se budovalo. A oni se stali nástrojem téhle doby. Jsou rukojmí a oběti této doby. Pokud je dnes člověku přes 60 let, lékaři vás dnes už neléčí. Chovají se k vám jako k prašivému psu. A to nedej bože, když se lidé dostanou do nemocnice, je to snad pro ně ještě horší představa, než že skončí v pohřebním ústavu. Nemluvím o péči o lidi, kteří potřebují stálou péči, která je žalostná. A nejen péče, ale i umístění žádné kvalitní není. A já jsem naprosto v šoku po zjištění, jak jsou schopni se lékaři chovat například v nemocnici, kde leží Vladimír. Je smutné a srdcervoucí, když si uvědomíte, co znamenají tito pacienti pro lékaře tohoto oboru, který si přece oni sami vybrali. A pokud ne, tak ať jdou dělat něco jiného, co je baví, co je naplňuje. Být lékař je, nebo respektive by měl člověk cítit jako poslání. S posláním být lékař, s posláním zachraňovat lidské životy, léčit a hledat řešení, vyléčení z té nemoci, co toho člověka trápí. Zkrátka pomáhat lidem. Ne je brát jako kus hadru. Být pasivní k léčení. A ještě přihoršovat svým počínáním pacientů stav. Potom takový člověk nemá být člověk, který má zachraňovat lidské životy. A nemá být na místě lékaře. O to víc je tady otázka na ty lékaře, kteří podávali vakcínu za úplatu jako lékaři, přece museli mít přístup k příbalovému letáku, který musí být součástí každého balení léků. Tam jsou přece uvedeny všechny nežádoucí účinky vakcíny, na které by měly být
ty lidi upozornění. Doporučovalo se, aby šly i těhotné ženy. I těhotné ženy se nechal očkovat. Poté se na veřejnost dostávaly informace o škodlivosti těchto vakcín, které se v naší společnosti a v naší zemi stále popírají. A nemalá část naší populace to stále bere jako dezinformace. A za nějaký čas se ukáže ta pravda. Ukazuje se, jakými onemocněními po vakcínách lidé začínají trpět. Uršula, naše světoznámá gynekoložka, předsedkyně Evropské komise, která čelí vážným právním potížím, které se týkají prodeje a zodpovědnosti v souvislosti s vakcinačními smlouvami během pandemie COVID-19. Gavi a WHO, obě organizace, čelí žalobám týkající se vedlejších účinků vakcín. Gavi je kritizována za nedostatečné informace o rizicích spojených s vakcínami, které mají vážné vedlejší účinky. WHO na druhé straně čelí výzvám ohledně transparentnosti a odpovědnosti v souvislosti se schvalováním vakcín a jejich doporučeními. Tak a teď mě dobře poslouchejte, milí posluchači. Evropská unie ve spolupráci s Gavi Aliancí pro očkování plánuje v letech 2026 až 2030 očkovat 500 milionů dětí, přičemž cílem je zachránit více než 8 milionů životů. Tento ambiciózní cíl je součástí širšího úsilí o zajištění lepšího přístupu k očkování, zvláště v oblastech, kde je přístup k zdravotní péči omezený. A to v kontextu globálních problémů, jako je změna klimatu, ekonomická nestabilita a vznikající zdravotní hrozby, jako je rezistence na antibiotika. Očekává se, že tento tlak na urychlenou vakcinační kampaň pomůže dosáhnout cílů udržitelného rozvoje do roku 2030. A evropská gynekoložka prohlásila, že Evropa potřebuje očkování. Děti potřebují očkování a její potěšením, že do roku 2030 bude očkováno 500 milionů dětí. To vám mohu zaručit, dodala vítězně. Říkáte si, že je to blbost, že se jim to nepovede. No, zamyslete se, nebo všichni se zamysleme nad tím, jak dlouho se na COVID zapomnělo. Nebyl, nikdo ho neřešil. Mezitím se přijmuly nové zákony, které nikdo nevnímal, protože byl COVID minulostí. A najednou je to tu znovu. Ale pozor, tentokrát to půjde tvrdě. Zákony máme, tak můžou začít s drezurou vlastních občanů. Děti budou chtít, jak jste slyšeli, 100% očkovat. Tady už nepůjde o jednotlivce. Tady musí říct, ne široká veřejnost. Stejně, jako pokud budeme chtít jako národ přežít, budeme muset v sobě najít to, co se z mnoha lidí vytratilo. A to je úcta jeden k druhému a stát jednotně čelem k hrozbám a společně zdolávat. Dnes žijeme ve zvráceném světě. I když naše země nezná dětskou práci,
Mnoho aspektů společnosti je rozvrácených. Naše demokracie se tváří jako demokratická, jenže realita ukazuje, že žijeme v nedemokratické zemi, která se za 35 let stala pouze demokraticky vydrancovanou a zaostalou. Je náš život lepší než před rokem 89? Odpověď na tuhletu otázku je pro mnohé bolestná. A proto si myslím, že je na čase, abychom se poučili z chyb minulosti. Je potřeba vytvořit nový systém, který se poučil z historických chyb a který zajistí spravedlnost a rozkvět naší země. Můžeme se vrátit ke starým pořádkům, ale nikoliv o krok zpět, nýbrž jako krok vpřed. Vlastenectví, které v nás dříme, by se mělo stát naším pilířem. Naši předkové vynaložili nesmírné úsilí na vybudování této země. A přesto byli někteří z nás zrazováni a zaprodáni Západu. Rozdělení Československa, které proběhlo bez souhlasu jeho občanů, je příkladem, jak snadno můžeme ztratit svou identitu. Jak je možné, že jsme jako národ nedokázali bránit to, co naše rodiče vybudovali? Proč jsme se nedokázali ozvat, když jsme viděli, co se děje? Dnes, když se ohlédnu zpět, tak cítím zklamání a smutek. Protože v posledních letech čelíme situacím, které nás nutí přemýšlet o našem budoucím směru. Jak se jako národ postavíme k této otázce? Zda budeme opět mlčet, zatímco se naše země ocitá v ohrožení. Stojíme na prahu třetí světové války. A pokud se nedokážeme postavit proti těm, kteří nás chtěli rozdělit, budeme vystaveni novým konfliktům, které mohou mít pro nás devastující následky. Musíme si uvědomit, že ti, kteří naši zemi skutečně ohrožují, nejsou na východě, ale na západě a manipulují s námi jako sloutkami. Pokud nyní nezakročíme, můžeme ztratit možnost ovlivnit naši budoucnost. Válka a její hrozba nám ukazuje, jak křehké jsou naše svobody. To jsou otázky, které by si měl položit každý z nás. Položíme si ruku na srdce a upřímně si řekněme, zda děláme maximum pro budoucnost svých dětí a vnoučat. Jsme v historickém okamžiku, který píše naše dějiny. Je to chvíle, kdy máme možnost změnit svůj osud. A neexistuje snadnější cesta k dosažení cíle než kolektivní úsilí. Musíme se spojit a vytvořit nejen systém, který bude spravedlivější, ale především bychom se poučme z našich historických zkušeností. Ale každý z nás nese zodpovědnost za to, co se bude dít dál. Myslím si, že je na čase, abychom ukázali svou sílu a ochotu bránit to, co je nám drahé a dokud je čas. Minulý týden Vladimír Putin oznámil změnu jaderné doktríny. Ruská jaderná doktrína je zásadním strategickým dokumentem, který definuje podmínky, za kterých by Rusko mohlo použít jaderné zbraně. A obsahuje několik klíčových bodů. Ten první je použití jaderných zbraní jako jaderný odstrašující prostředek. Primárním účelem jaderných zbraní Ruska je odstrašení, tedy zabránění útoků na Rusko a jeho spojence, zejména prostřednictvím záruky masivní odvety. Druhý bod
jsou podmínky pro použití jaderných zbraní. Pokud je proti Rusku nebo jeho spojencům použita jaderná zbraň nebo jiná zbraň hromadného ničení. Pokud by byla ohrožena existence státu, a to i v konvenčními zbraněmi. Pokud by byla zahájená rozsáhlá vojenská agrese proti Rusku nebo jeho spojencům, která by ohrožovala suverenitu a územní celistvost státu. Třetí, preventivní útok. Rusko si vyhrazuje právo použít jaderné zbraně jako první, pokud by existence státu byla ohrožena, což zahrnuje jak jaderný, tak i konvenční útok velkého rozsahu. A namísto toho, aby se volalo po míru a mírových jednání, napětí jen eskaluje. Estonsko vyzvalo k preventivním útokům na Rusko. Což neznamená nic jiného, než rostoucí napětí v regionu. Estonský premiér Kaja Kallas a další vládní představitelé zdůraznili potřebu připravit se na možné hrozby ze strany Ruska, včetně možnosti, že by mohlo nutně jednat preventivně. Myslím si, že v případě takto vážných krizí je klíčové, aby měli občané jasné instrukce a informace o tom, jak se chovat a co dělat. Bez těchto informací může nastat chaos a panika, což situaci vlastně ještě zhorší. Ono obecně platí, že vlády obvykle poskytují veřejnosti informace o bezpečnostní situaci a opatření v rámci krizového řízení. Občani jsou informováni v předstihu, ale v případě rychlé eskalace může být obtížné poskytnout včasné informace. Oproti některým jiným zemím je informovanost občanů v České republice ohledně bezpečnostních hrozeb a krizového řízení opravdu nedostatečná. V mnoha evropských zemích, jako je například Švédsko, Finsko, Litva, Německo nebo Nizozemsko, vlády pravidelně informují své občany o připravenosti na krizové situace. V České republice by bylo užitečné, kdyby vláda zavedla podobné praktiky a jasně informovala občany o aktuálních bezpečnostních hrozbách a doporučeních pro případ krize. Jaké doporučení vydávají jiné země pro své občany? Například v Polsku, Německu a Litvě. Co mají občané dělat v případě eskalace nebo jiné krizové situace? Zajištění základních potřeb, mít zásoby potravin, vody a léků na několik dní. Některé země uvádí až 10 dní. Mít bezpečnostní plán. Doporučí, aby si každá domácnost vytvořila vlastní krizový plán, který zahrnuje únikové cesty a kontakty na své nejbližší osoby. Doporučují najít bezpečné místo a sledovat veřejné média a vládní webové stránky pro aktuální informace a pokyny. Naše vláda dosud nepředložila veřejné doporučení nebo plán pro občany, jak reagovat v případě eskalace konfliktu. Odborníci a média vyjadřují obavy, že nedostatek informací může vést k panice, pokud dojde k akutní hrozbě. Jaká je bezpečnostní strategie? I když existují plány na úrovni státu, jako je koncepce obrany České republiky, chybí konkrétní instrukce pro občany. Mnozí občané vyjadřují frustraci, že nejsou dostatečně informováni o tom, co by měli dělat. Na Slovensku je situace vlastně úplně stejná. V obou zemích by bylo prospěšné, kdyby vlády začaly více komunikovat s občany o bezpečnostních hrozbách a poskytovaly jasné instrukce pro případ krize. Zkušenosti z jiných evropských zemí ukazují, že pravidelná osvěta a jasné pokyny
mohou občanům pomoci lépe se připravit na možné krizové situace a snížit tak paniku, když stále slýcháme, že se máme připravit na válku. A to mě nutí a připomenout výročí Mnichovské dohody 38. 29. září pořádalo nezákladnám, tedy manželé Novotní, setkání na Václavském náměstí k příležitosti Mnichovské dohody, kde jsem byla i já pozvána jako jeden z řečníků. Bohužel jsem se nemohla osobně dostavit, ale napsala jsem řeč, kterou přečetla Eva Novotná a přečetla jí moc hezky, takže jí moc děkuju. Téma bylo samozřejmě, co nám říká Mnichov 38. Byli jsme zrazeni a předhozeni tyranovi, který se nás jako národ snažil vyhladit. Tím, že jsme to byli předhozeni Mnichovskou dohodou, která je symbolem zrady a selhání západních mocností, kteří si říkají už odnedávna partneři. Britský premiér Chamberlain a francouzský premiér Edouard Daladier o nás tehdy jednali s Hitlerem a italským diktátorem Benitem Mussolinim. Chamberlain prohlásil, že přinesl Evropě mír, ale pro naši vlast přinesl dobu temna. Pro naši zem začala opravdová doba temna, kdy se od okamžiku Mnichovské dohody a následné okupace Německem v roce 1939 změnily podmínky života na naprosto odlišné a brutální. Ihned začalo masové zatýkání, perzekuce a zastrašování. Byla okamžitě zavedena cenzura, aby potlačila jakýkoliv odpor. Kromě toho nastala i brutalizace veřejného života, včetně vytváření koncentračních táborů, kde byly zadržováni zpočátku převážně političtí vězni, mezi kterými byl i můj praděda, pro kterého si gestapo přišlo do zaměstnání. A důvod byl jednoduchý. Byl to politický nepřítel. Proto ho 6 let věznili nejprve v Terezíně, Dachau a nakonec Buchenwaldu, kde byl odsouzen k trestu smrti. Byl jeden z mála, kteří měli to štěstí a stihl si jako zázrakem měnit svůj legitimační lístek s mužem, který ležel vedle něho mrtvý. Jiní bohužel takové štěstí neměli. Dnes se nacházíme v roce 24 a naši západní partneři pod vrchním velením USA nás nejen okupují, ale dovedli nás pro své zájmy na samý práh války s jadernou mocností. Nejprve chtěli bojovat do posledního Ukrajince, dnes nás ale připravují na možnou dlouhou válku do posledního Evropana. Válka na Ukrajině stála už miliony životů, utrpení a zkázy. Proto nesmíme dovolit, aby naši muži, děti a naše zem se staly další obětí pro cizí zájmy, které by mělo pro naši zem fatální následky. Nedovolme, aby se opakovaly hrůzy minulosti. Musíme proto trvat na mírových jednáních a hlasitě dát najevo, že my nejsme ti, co chtějí válku, ale my jsme ti, co chceme mír. Protože bez míru budoucnosti není. Trošku odlehčíme a přejdeme k našim bratrům na Slovensko, kde se strhnul hysterický skandál kolem Rudolfa Huliaka a poslankyní Lucií Palavákovou. Skandál kolem výroku poslance Rudolfa Huliaka, který označil poslankyni Lucii Palavákovou za suku a řekl, že ji nepovažuje za ženu, vzbudil na Slovensku vlnu vášní a kritiky. Mnozí zpochybňují Huliakovu vhodnost pro výkon veřejné funkce, a to zejména kvůli jeho výroku. Na první pohled by se mohlo zdát, že jde o nepřijatelnou urážku a špatnou volbu slov. Avšak v kontextu celkové politické situace je třeba se podívat na věc i z jiného úhlu. Ačkoliv jeho výroky mohou být považovány za nevhodné,
Tato situace skrývá mnohem širší problém, který má své kořeny v pokusech o likvidaci politické kariéry samotného Rudolfa Huliaka a celkové diskreditaci Slovenské národní strany. Rudolf Huliak, jehož politická kariéra začala být zdiskreditována a čelí tlaku již od samého začátku, bylo evidentní, že jde o součást politického tažení. Tento poslední incident se zdá být pokračováním tohoto tlaku, který se na ní se nyní mění v útok na jeho osobu i na jeho hodnoty. Huliak je již dlouhodobě terčem obvinění z různých stran, které se ho snaží diskreditovat a odstranit ze slovenské politické scény. Ale co se vlastně skutečně stalo? Během tiskové konference, která probíhala 25. září 2024, byla poslankyně Plaváková, známá svou liberální a progresivní politikou, vykázána z jednacího sálu. Huliak, který se v tu chvíli nacházel ve funkci poslance Národní rady, pronesl několik výroků, které někteří novináři a politici považovali za urážlivé. Jeho slova byla o to více zvýrazněna kvůli tomu, že Plaváková ve svých veřejných vyjádření otevřeně podpořila například velmi kontroverzní prohlášení o tom, že plod nemá právo na život. Toto její vyjádření, které šokovalo mnohé, představuje daleko vážnější útok na tradiční hodnoty než jakýkoliv nevhodně zvolený termín, který byl použitý Rudolfem Huliakem. Rudolf Huliak se v tomto kontextu totiž pouze ozval na adresu někoho, kdo se otevřeně staví proti základním morálním zásadám. A ty pro mnoho lidí na Slovensku představují jádro společnosti. V tomto ohledu musí být jeho reakce na Plavákovou vnímána jako ochrana tradičních hodnot a rodinné struktury, které, jak se zdá, jsou dnes opravdu ohroženy. Ve světle těchto událostí je tedy otázkou, kdo ve skutečnosti útočí na ženy. Je to Rudolf Huliak, který pronesl nesprávně zvolenou větu ve chvíli, kdy čelil nepřijatelným prohlášením o znehodnocení života? Nebo je to právě Plaváková, která svými radikálními názory ohrožuje morální základy společnosti, včetně ochrany práv žen a dětí? V mnoha státech je dnes problém LGBT a transgender politiky vnímán jako vážný problém, který není pouze otázkou lidských práv, ale i zdraví společnosti. V některých státech je transgender ideologie považována za diagnózu, která má být trestně postihována. Tento trend ukazuje na to, že otázka rovnováhy mezi tradičními hodnotami a moderními politickými směry, jako je progresivismus, je stále živým diskutovaným tématem. Avšak tato situace, která kolem Rudolfa Huliaka vznikla, by měla sloužit jako příležitost k tomu, abychom se zamysleli, zda útoky na něj a jeho výroky nejsou jen součástí širšího pokusu o jeho diskreditaci a diskreditaci tradičních hodnot, které jsou v mnoha ohledech základem stabilní společnosti. Místo toho, abychom se zaměřovali na jednotlivé výroky, měli bychom se ptát, kdo a proč chce zničit představitele, kteří se opírají o principy, jež jsou pro mnoho lidí stále klíčové. Rudolf Huliak by měl být zcela jednoznačně brán za muže, který hájí to, co považuje za morální a tradiční hodnoty, i když jeho vyjádření mohou být někdy tvrdší. Nejde však o útok na ženy, jak se nám mnozí snaží tvrdit, ale o obranu těch, kteří stojí na straně těchto hodnot. A právě tyto hodnoty by měly být chráněny před radikálními ideologiemi, které ohrožují jejich existenci. V této situaci, kdy poslankyně Plaváková mluví o právu plodu na život a podobně zpochybňuje
základní hodnoty, abychom měli spíše hledat odpovědi na otázky, jaké principy budou v budoucnosti formovat nejen slovenskou politiku a jaký vliv budou mít i na naše děti a celou naší společnost. Tak a u politiky zůstaneme i dál, ale přesuneme se zpátky k nám do České republiky. A to na téma Fiala versus Bartoš. Přiznávám, že jsem tento případ nějak moc nesledovala. Co mě ale zaujalo, byl obrovský povyk okolo těchto mužů. No a překvapení pro mě, a to doslova bylo, účast Petra Fialy v nedělní debatě na Primě, kdy se mi pan premiér zdál poněkud neklidný. Poslechněte si reakci pedagoga, který vysvětluje pojem emoce. Zaznívaly slova o hrozném, hnusném podrazu, o tom, že jsou v ODS kmotři natření na Fialovu. Vy jste řekli, že nechcete, vy jste to řekl a napsal, že nechcete jitřit emoce. Ano. Ale to emoce zjitřilo, tak k čemu to vlastně bylo? Teď znovu se mi zdá, ale počkejte, na vaše poměry rozčílený. Ale jak nechci jitřit emoce? Tak na jedné straně jsem udělal krok, který asi všichni se shodneme na tom, že nějaké emoce musí vyvolat, to je jako logické, ale ty emoce, já chápu, jo, tak jako když vám někdo tady po tom pořadu řekne, vy jste na něj byla moc měkká, my vás, paní Tománková, vyhazujeme z Primy, no tak asi budete mít nějaké emoce, ne? A pak si to trochu rozmyslíte a oni vám řeknou, no tak budete dělat jiný pořad a pojďme se domluvit, že jste dobrá a tak dále. Tak jako ten krok B, který je logický a který většina lidí dělá, já u Pirátů teď prostě nevidím. Emocím rozumím, já se dokážu přes leco přenést, taky už mám nějakou životní zkušenost, ale jako oni ty emoce pokračují a pokračují ty lži a to už je opravdu jako předsedo, hodně složité. Víte co, já na to navážu. Nenechám to na sobě. Já na to navážu. To každý chápe. Protože dosluhující pirátský předseda, vicepremiér Ivan Bartoš v pátek na síti X zveřejnil toto video, kde zaznělo mimo jiné i toto. Zazněla tam omluva, ale i tato slova. Ní. Pouhý den po předání agendy digitalizace ODS minister dopravy Kupka oznámil, že otevírá cestu původnímu dodavateli, který si tak může zachovat tenhle lukrativní biznis. Moje druhá zásadní chyba byla, že jsem ve snaze společnými silami dodat hmatatelné služby občanům a zlepšit jejich život podcenil, co se stane, když ohrozíte peníze velkých kluků kolem ODS. Pane předsedo, ohrozili Piráti peníze velkých kluků z ODS, stojí zatím pan Zdeněk Zajíček, o kterém Piráti mluví. Jsou úplně jako opravdu nesmysly a na tom je ale vidět ta skutečně jako tragická míra nepochopení situace a neschopnosti přinést odpověď. A já musím říct, to taky jako, tak řeknete, že jsem rozčilený nebo emoce, no tak podívejte se, já se cítím zklamaný. Já jsem na začátku, když jsem sestavoval vládu, tak jsem respektoval to, na čem jsme se domluvili předtím. Piráti měli 4 hlasy ve sněmovně, my je pro většinu jsme nepotřebovali. Já jsem svedl obrovský boj s Milošem Zemanem, aby tam byli všichni piráčtí kandidáti. Ze 4 poslanci měli 3 členy vlády, místopředsedkyni poslaneckou sněmovnu, x náměstku. Já jsem neustále Piráty hájil a choval jsem se k ním naprosto korektně. A teď tady poslouchám, jak jsem pod vlivem nějakých oligarchů, jak kdo co ovládá. Přitom ta realita je přece úplně jasná. Nefunguje digitalizace stavebního řízení. Ty lidé na těch úřadech jsou zoufali a jsou zoufali i v září. A když se mi teda ptáte na impulzy, tak jeden z impulzů byly dopisy, které dostávám od úplně obyčejných úředníků na stavebních úřadech, kteří prostě začali jako kteří fandí digitalizaci, nejsou proti vládě, ale jsou zoufali z toho, jak to vypadá. A jenom mě dovolte, já tady mám jeden dopis, který mě docela oslovil a dostal jsem ho 19. září. Situace u nás na stavebních úřadech je už opravdu celkem zoufalá, píše mě paní ze stavebního úřadu. Nevím, jestli se s tím dá ještě něco dělat. Myslím úplně v základech, že takto je systém vymyšlený špatně.
Když by ta digitalizace přitom měla opravdu pomáhat ke zrychlení. Nevím, jaké bylo zadání pro programátory a jestli ten, kdo ho zadal, se vůbec zajímal, jak to na stavebním úřadu funguje od podání žádosti do ukončení řízení. Ale toto čteme prostě v médiích přece od začátku července. Dokonce na to někteří upozorňovali veřejně. Ještě škoda, že mě to nenecháte dočíst, protože ono je to důležité, jo? Teď už mi nejde o to, píše ta paní, co slibuje pan Barto, že se ještě vylepší a co bude fungovat líp. Zatím je to velká bída, když on mluví jinak. Jde mi o podstatu tohoto programu a tak dál a tak dál. Já jsem dostal odpověď na otázku, kterou jsem kladl celé prázdně, na kterou jsem tu odpověď nedostal. A to je, to jsem vám říkal i tady, jsou problémy v implementaci nebo jsou problémy v tom, jak je ten systém nastaven? Problémy jsou v tom, jak je ten systém nastaven a proto se to musí zásadně změnit. A proto i Martin Kupka dělá ty kroky, které dělá. To je odpověď na tu otázku. Toto mnozí psali v médiích, novináři s těmi lidmi ze stavebních úřadů mluvili ze stavebníky, zaznívalo to tam. Vy říkáte toto, co změnilo vaše vnímání toho problému, tak to podstatně... Ne, to byl jeden... Počkejte. Ta poslední kapka nemusí být vždycky ta nejdůležitější. Já vám rozumím. Ale něco jiného je, když si lidé stěžují v červenci, kdy se to zavede a kdy třeba mnozí byli spokojeni s tím předcházejícím systémem. Něco jiného je, když v září ti lidé po 3 měsících implementace, vysvětlování, pokusu o nápravu mají pocit, že ten systém je špatný v základu. A my jsme měli také až teprve minulou středu k dispozici analýzu, která od odborníků, která jasně ukázala, že ten systém v krátké době nejde spravit. A toto je věc, kterou si nechtěl připustit Ivan Bartoš. A proto je potřeba, proto jsem musel udělat ten krok, který jsem udělal. Přesto říkáte ten dopis, ten dostal. A nic jiného zatím není. Ivan Bartoš pojal celou situaci poněkud odlišně. Prostě, jak by řekli dnešní mladí, na pohodindu. V kanceláři si smotal cigaretu, pustil si oblíbenou hudbu a byl úplně vyklidněný. Alespoň tak se to zdálo z videí, které kolují na sociálních sítích. Tak a myslím, že teď přijdeme k poslednímu tématu, o kterém bych chtěla mluvit. A je to článek, který vyšel na Parlamentních listech. Bezpečnostní problém pro Českou republiku. Jan Schneider odhaluje. Příslušná místa mlčí. Tento článek vyšel 28.9. na Parlamentních listech. Potravinová bezpečnost, respektive závislost, může být až fatálním bezpečnostním problémem, říká bezpečnostní analytik Jan Schneider a vysvětluje, kdy a proč se cítí, jak v protektorátu. Prozradil také, jak dlouho pozvání prezidenta agrární komory Jana Doležela na setkání klubu 2019, kde už dříve byl hostem například ex-prezident Václav Klaus, docent Ševčík nebo diplomat Hynek Moníček či ekonomka Ilona Švihlíková, zmínil roztřesené brzlenky a vysvětlil, o čem chtěli členové klubu s prezidentem agrární komory mluvit. Vím, že to není váš obor, ale jste dlouhodobým členem klubu 2019, který sdružuje především odborníky z řad zemědělců a potravinářů. A tak se vás zeptám, jak vidíte situaci v českém zemědělství a potravinářství? Třeba i jen z pohledu spotřebitele. Z hlediska spotřebitele se cítím trochu provinile. I když přes nákup v obchodním řetězci posílám zbytečně peníze do zahraničí, cítím se jak v protektorátu. Proto rád nakupuji na trhu české potraviny. A strašně lituji, že se naši podnikatelé nebyli schopni dohodnout na vytvoření českého obchodního řetězce, který by preferoval české potraviny a měl daňový domicil zde. Jsem trochu zděšen, když vidím to plýtvání potravinami, které musí ovšem zákazníci zaplatit. Říkám si, že sice občasné fronty a nedostatek za minulého režimu nebyly nic příjemného,
Ale z hlediska úspor, a tedy té ekologie, jindy vládními ústy, tak bezmyšlenkovaně vzývané, to bylo hospodářství v přírodě mnohem šetrnější. Vyrostli jsme i bez exotických potravin. Naše strava byla tvořená převážně domácími produkty. A nejenže jsme to přežili, ale ukazuje se, že pro člověka je mnohem zdravější konzumovat to, co vyrostlo v zeměpisných lokalitách, kde žije, než to, co se nezralé, naprosto neekologicky dováží přes půl zeměkoule. Přičemž dodržování hygienických norem je při takovém obchodování velmi iluzorní. A teď z vašeho pohledu bezpečnostního analytika. Co říci k naší současné potravinové bezpečnosti? A jak okomentovat její vývoj od roku 89? Potravinová bezpečnost, respektive závislost, může být až fatální bezpečnostním problémem. Propaganda viděná zpoza železné opody vedla za minulého režimu mnohé lidi k iluzím. Největším hříchem předchozího režimu bylo to, že se lidé nemohli na vlastní kůži přesvědčit o tom, že i v zahraničí je chleba o dvou kůrkách, jak zní přísloví. Po uvolnění železné opony to vedlo k bezstarostnému a neodpovědnému nárůstu někdy až hrůzostrašných spotřebitelských návyků. K rozmařilosti, plýtvání a najednou jsme zjistili, že ve stále větší míře jsme závislí na cizí produkci. Bezskrupulózní exportní dumping zemí, jejíž zemědělství a potravinářství vyhledává a agresivně obsazuje nová obytiště, přičemž likviduje domácí producenty a výrobce, se v podstatě rovná nekrvavé formě okupace. Výsledným stavem je pak zásadní potravinová závislost. Umocníme-li ji závislostí zbrojní, máte-li výzbroj původem pouze z jedné cizí země, jste absolutně závislí na cizí zbrojní logistice. Dospějete k reálnému omezení suverenity země, zejména přidáme-li k tomu ještě onu šílenou energetickou šlamastiku, do níž nás uvrhla tato vlastizrádná vláda. A to vytváří situaci, která se dá vrátit těžko. Přesto to ale budeme muset tak jako tak dokázat. Proto je třeba legislativně definovat základní výměr potravinové bezpečnosti a zabezpečit ho reálně v rámci takzvané kritické infrastruktury. Tak je navržená tak, aby v případě krize, kdy třeba cizí země bude preferovat zajištění svých zájmů před exportem do cizích zemí, jak se ukázalo v celé nahotě například v době covidové, kritická infrastruktura umožnila státu a jeho obyvatelům přežít. Vy jste spolu s hercem Ivanem Vyskočilem a profesorem Janem Žaloudíkem prý nedávno poslali prezidentovi agrární komory Doležalovi dopis, kde jste ho pozvali na setkání klubu 2019. Jak toto pozvání dopadlo? Ano, takový dopis jsme skutečně poslali e-mailem v pondělí 12. srpna 24 na sekretariát agrární komory. Celý týden se nic nedělo a tak jsme v sobotu 17. srpna tamtéž poslal urgenci celé pozvání znovu s tím, že jsem nedostal ani zpětnou informaci o převzetí mého mailu. Natož potvrzení, že byl vzkaz předán adresátovi. V pondělí 19. srpna 24 nám přišlo ze sekretariátu Agrární komory České republiky poděkování za zaslání a zároveň na pokyn pana prezidenta omluva jeho účasti. Na to jsem téhož dne reagoval s tím, že mi je taková odpověď nejasná. Že se prezident Agrární komory nemá z čeho omlouvat, protože žádné datum setkání nebylo stanoveno. Neboť návrh vhodného termínu jsme ponechali právě na panu prezidentovi agrární komory. Mohl tedy pouze zcela odmítnout naše pozvání, což však nevzkázal.
Na to už jsem žádnou reakci ze sekretariátu nedostal. Jak si vysvětlujete takový přístup? Časovou vytížeností prezidenta agrární komory to není, protože jsme volbu data setkání ponechali na něm. Právě proto, aby se nemohlo vymluvit z časových důvodů. Jediné vysvětlení, které zbývá, je tedy nechuť či neochota, či snad obavy z takového setkání. To je však divné, protože prezident agrární komory by měl být silný v kramflecích, když byl do této funkce zvolen. Tento ale zřejmě má rozčesené brlenky. Proč se vlastně Klub 2019 chtěl setkat s prezidentem agrární komory? Vím, že většina členů klubu s činností komory teď příliš spokojená není. Oslovili jsme ho, co by členové klubu 2019, kteří se pravidelně setkáváme se zemědělskými odborníky, abychom se jako laici povzdělali v problematice potravinové bezpečnosti, protože patří mezi klíčové znaky státní suverenity, na níž nám velmi záleží. Naším zájmem je nikoliv prohlubovat rozpory, ale naopak přispět ke stabilitě a rozvoji zemědělství a potravinářství, neboť bez pozitivního vývoje v těchto oblastech je ohrožena i demokracie a fungování našeho státu. A právě vzhledem k mnoha různicím panujícím mezi vládou, agrární komorou, zemědělci a potravináři bychom rádi přímo a nesprostředkovatelně slyšeli páni prezidentovi názory v přímé polemice s jeho předchůdci ve funkci. Mimochodem, když se podíváme na činnost klubu 2019, mezi hosty, kteří za roky, co klub funguje, byli pozváni k diskuzi, tak pozvání přijali například ex-prezident Klaus, docent Ševčík a kdo další? Domnívám se, že Klub 2019 již má mezi odborníky jistou prestiž. Ano, pan prezident Václav Klaus byl již několikrát naším hostem. Myslím, že velmi významně přispěl k formování diskuze svým odmítnutím pojmu potravinová soběstačnost, kterou u země naší velikosti a výkonu pokládá za iluzorní. A naopak důrazem na potravinovou bezpečnost, což celou problematiku posouvá do reality. Hostem byl též ekonom Miroslav Ševčík, bezpečnostní analytik Miloš Balabán, europoslanec Ivan David, ombudsman Stanislav Křeček, politolog Petr Drulák, ekonomka Ilona Švihlíková, politolog Oskar Krejčí, odborníci na energetiku Vladimír Štěpán a Ivan Noveský, lékař a politik Jan Žaloudík, ekonom Petr Blahinka, politička Jarmila Balaštíková, ekonomové Vítězslav Pilmajer a Jan Mládek, stíhací pilot Václav Vašek, odborář Bohumír Dufek, politik Ivo Strejček, komentátor Vidlák, diplomat Hynek Moníček, novinářka Jana Bobošíková a ekonomka Hana Lipovská. Z výpočtu je zřejmé, že členové klubu 2019 rádi vyslechnou názory ve skutečně velmi široce rozevřeném spektru. Na závěr se ještě vrátíme k agrární komoře. Podle vás plní agrární komora svou roli jak? Je oporou pro české zemědělce a potravináře? Co vy byste vedení agrární komory v tomto případě vzkázal? Na webové stránce agrární komory jsem se dočetl, že prý sdružuje většinu podnikatelů v zemědělství, lesnictví a potravinářství. Prosazuje a obhajuje zájmy svých členů, kterým poskytuje poradenství a informační služby na celém území České republiky. Pomáhá zachovat tradiční kvalitu českého zemědělství a rozvoji a venkova v České republice. Skutečně si nejsem jist, že agrární komora obhajuje zájmy svých členů, protože různé organizace přestávají platit členské příspěvky. Jiné pak
z agrární komory přímo vystupují. O tom jsme chtěli s prezidentem agrární komory mluvit. A nejen o tom, ale i o problematice dovozu z Ukrajiny, které například Poláci a Slováci též odmítají nejen z hygienických důvodů, ale především proto, že pomáhají chránit tamní zemědělství jako takové. Tím více nás mrzí, že prezident agrární komory Jan Doležal nenašel dostatek odvahy k chlapskému posezení. Poučení? Asi je na místě přemýšlet o někom, kdo by na této pozici měl více sebevědomí, odvahy, razance a odpovědnosti. Ale to není problém jen agrární komory. Tak se vyjádřil bezpečnostní analytik Jan Schneider pro parlamentní noviny. No a takhle tady žijeme, přátelé. My se s vámi úplně rozloučím, protože na vás čekají skvělá Soňa a Martin se skvělým člověkem, kterého mám moc ráda a moc si ho vážím, a všichni už určitě víte, že tím hostem je Jaroslav Doubrava, kterého alespoň takto na dálku zdravím. Přátelé, ať už se to všechno nejtěžší zdá, tak věřte, že jako každá voda jednou steče dolů a stázina se dostane Kubovi za ženu. A každá válka jednou skončí, tak i trápení, pro které se mnohdy trápíme, jednou skončí. A věřím, že my zase budeme šťastně žít. Milí posluchači Svobodného rádia, náš pořad se nachýlil ke konci. Dnes byl trochu jiný než obvykle. Tak doufám, že tedy se vám i dnešní pořad líbil. Klidně nám můžete napsat do studia Svobodného rádia vaše otázky, popřípadě připomínky. Přátelé, děkujeme, že jste s námi. Do dalších dní vám přeji zdar a sílu. Od mikrofonu Svobodného rádia se s vámi loučí Katarína Benke. Vždycky stůj,
nesejdi s ní. Většina, co kytá hnůj, vespoč pína navrhuj, nesejdi s ní. Kolikrát sebe se ptal, jestli ten směr za to stál, nesejdi s ní. Rovný záda zachoval, přes nenávist miloval, nesejdi s ní. Nesejdi s ní, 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 nesejdi s ní. Tu cestu mysli kráčej dál. Že mnohý by si přál, přestože mnohý by si přál, vidět tě na kolenou. Tou cestou mysli kráčej dál, tou cestou mysli kráčej dál, tu vyvolenou. Přestože mnohý by si přál, přestože mnohý by si přál, vidět tě na kolenou. Cestou mysli kráčej dál, tu vyvolenou, přestože mnohý by si přál, přestože mnohý by si přál.